se bude trčet, jo. No a co? Máš svůj pokoj, ne? To teda mám. Jenomže mě ty hodoutníky smrděj. Nepřič, prosím mě. Promiň. Ty někam jdeš? Radši vám vyklidím pole. A kam chceš jít? Já se tě taky neptám, co tady budeš dělat. No, tak mi aspoň řekni, kde budeš. Ještě nevím, asi u kámošky. A to se nemůžeš jít poblíc? Ne. Má plnou skříň hadru a chodí jak trhán. Tak se mi aspoň ozvi. No jo.